akciová společnost je součástí skupiny Škoda Transportation a je významným domácím hráčem na poli výroby, modernizace a oprav kolejových vozidel. V loňském roce masivně vstoupila do dlouhodobé podpory šumperského hokeje, včetně názvu Škoda Arény. Děkujeme za podporu. Krásné hokejové odpoledne ze šumperské Škoda Arény. Dnes tady na šumperském hokejovém stadionu draci přivítají celek BK Havlíčkův Brod. Jedná se o šlágr 30. kola druhé hokejové ligy té východní skupiny. A šlágr proto, že se utkává první s druhým celkem tabulky. Ten bodový rozdíl mezi těmito mužství je docela velký. Šumperk má náskok na druhý Havlíčkův Brod už 17 bodů. Dnes by to tedy mohl dostat až na 20. Čímž si troufám říci, že by bylo rozhodnuto o vítězí základní části, když těch zápasů ještě je poměrně dost do jejího konce. Rozhodně ale draci jdou celou tu základní část za svým cílem. Ten byl vstoupit do play-off z prvního místa východní skupiny a dostat tak do semifinálových bojů nejlehčího možného soupeře. Pojďme si představit soupisky obou celků a první si představíme sestavu Havlíčkova Brodu. Tu připravil trenér Richard Cachnín. Brance s Martinem Altrichterem. Záda mu bude kryt na střídačce Martin Holík. Obrana Semrád, Pospíchal, Benák, Vala, Krejčí a Kliment. Útočné formace Holenda, Voříšek, Třetina, Juráň, Kuchta, Přidal, Mikeš, Cachnín, Mladší a Tomáš Ludvík. V sestavě je i asistent kapitána Luboš Voříšek, ten zatím vede kanadské bodování Havlíčkova Brodu, ale určitě nedosahuje na body šumperských nejlepších útočníků a těch, kteří získávají nejvíce bodů. Pojďme si je představit sestavu, kterou připravil Martin Janeček na střídačce Šumperka. Brance s Martinem Pexou, na lavičce Michal Vanecký, obrana Kabelka, Gevize, Řezáč, Drtil, Haloda, Sedlák a Jakub Plhal. Útok Milfajt, Horký, Krejčiřík, Jaroš, Vachutka, Urban, Spratek, Pokorný, Miller, Antonov, Šutr, Hroch a Adam Kufroň. Právě Adam Kufroň rozhodl poslední domácí utkání Šumperka, kdy draci začali nový rok takovým nenadýchaným výkonem. To utkání zde provázel i trenér národního mužstva Miloš Hříha a nevím, jestli se hráči cítili trochu svázaní, ale začalo to opatrně, nakonec, i když Šumperk vedl ve třetí třetině 3-1, tak nový Jičín dokázal dotáhnout skóre až v prodloužení. Adam Kofroň rozhodl o tom, že dva body zůstaly právě tady v Šumperku a draci tak vstoupili do nového roku výhrou. To se nedá říct o Havlíčkově Brodě, ten v prvním utkání nového roku zaváhal na domácím ledě s Valašským Meziříčím, prohrál 3-6, to ale v 29. kole napravil a porazil doma Vysokomoravské Budějovice 9-2. Přesto si myslím, že ale pro dnes hostující tým ty tři body z dvou domácích utkání není to, co by Havlíčkův Brod potřeboval. Tady můžeme vidět jejich nervózní začátek už i nyní. Takovou šanci měl Jakub Řezáč, který doklepával kouč na branku hostujícího brankáře. Šumperk v tabulce východní skupiny druhé hokejové ligy má 17-bodový náskok na Havlíčkův Brod. Ten už ale směrem dozadu není tak jistý. Pouze 7 bodů náskok na druhé a třetí místo, teda třetí a čtvrté místo. Můžeme vidět už ze začátku utkání, Šumperk drží útočné pásmo, i když teď
si Halora nerozuměl se spoluhráči a puk mu utekl do obraného pásma. Trvalo to ale dlouho, Draci jsou zase v útoku. Ale musí spěchat dozadu Tomáš Sedlák, jsem rád. Výborná práce. Zřejmě Adama Šojtra. Drtila taky ten kotouč úplně neposlouchá, ale Vachutka může přejet do útoku. Jel Vachutka stále u kotouče. Ale tohle přihrávkou určitě další kanadský bod do své sbírky nepřidá. On už jich má teď dost, ale určitě chce stále více. Daniel Vachutka vede kanadské bodování celé východní skupiny. A to o docela hodně bodů. Teď nechybělo mnoho, aby našel ten kotouč mezi nohama. Přidal další branku. Daniel Vachutka 46 bodů. A vidíme, že z chutí střílí dále i tahle nebezpečná střela. Řádně prověřila postojícího brankáře. Ten musí být na pozoru i u levé tyče. Martin Altrichter podržel Havlíčku Brod stále v stavu 0-0 i po 4 odehraných minutách. Holenda ale tvrdě narazil na Řezáče, nebo Řezáč narazil na něj. Nicméně šumperský bek z toho vyšel vítězně. Benák musí spěchat, Antonov nahazuje rychlé nohy. Pětná přihrávka se nepovedla, nikdo ze spoluhráčů tam nebyl. Kuta ale o nic lépe nenahodil kotouč před brankoviště Marka Peksy. Začalo se opravdu ve velkém tempu, hosté trochu zaostávají. Hlavně v té útočné fázi ještě si nevytvořili pořádnou příležitost, teď to může změnit. Zase výborní defenzivní práce šumperka. No, parádní přihrávka. Tady to měl Tomáš Drtil. Kousíček, nebo pardon, jako Řezáč. Kousíček od přesné střely. Najednou se v útočném pásmu Havlíčkova Brodu zjevil jeden právě z hostujících hráčů, ale pouze v offsideu. Hra se tak přesune z předního pásma. 5,5 minuty za námi, Šumperk si dokázal vytvořit pár slibných šancí. Jednu z největších měl právě před chvílí Jakub Řezáč, ale ten blok těl svých obránců nedokázal prostřelit. Kabelkovi se ten kotouč svážel po mantinelu a nakonec se s ním poradil. Stále je puk v obraném pásmu Šumperka. Ani tentokrát ho Kabelka nedokázal vyhodit. To už se povede Petru Gevizemu, možná. Velká šance přečíslení 2-1. Tvrdá střela. Ale ani ta se neujala. Zač. Pouze
Marek Milfajtovi, ten to už předal zpátky. A tohle protečování Vachutky do útočného pásma úplně nevyšlo. Potom skončil až u diváků. Hra se tak bude opět přesouvat do středního pásma. Byla tam zřejmě nějaká teč hostujícího zadáka. Havlíčku Brod má jednoho černého koně ve svém týmu a tím je Luboš Voříšek. Desátý v kanadském bodování východní skupiny. Nazbíral 31 bodů, což je u něj v posledních sezónách takový standard. Má většinou víc jak jeden bod na utkání, v minulé sezóně jich měl 80. Uvidíme, jak se Luboš Voříšek projeví dnes na ledě Šumperka. Tím ale probíhají pouze ztráty Havlíčkova Brodu i v obraném pásmu. Teď se naštěstí pro hosty ten kotouč odrazil tak blbě od kolene Šumperáka, že všichni hráči Šumperka museli zpátky. Ještě zajímavá útočná akce, která končí offsidem. Tohle si draci vůbec nepohlídali. Vypadalo to na zajímavé přečíslení, které výborně rozjel Adam Kofroň, vítězný střelec posledního utkání Šumperka. Výborná práce Křejči říká. Ten kotouč ale před brankovištěm Altrichtera nikoho nenašel. Cachnín taky neúspěšný. Ale pozor na tuhle ránu, zblokoval Petr Gevize. Kabelka nabral rychlost, ale nakonec kotouč skončil až v ochranné síti za brankou Martina Altrichtera. Společně s tímhle utkáním se hrají i další tři zápasy východní skupiny. Nový čin s Valašským Meziříčím, který ještě nezačal, to až za nějakých 18 minut. Opava hostí Hodonín a Kopřivnice hostí Žďár nad Sázavou, zatím staví 0-0 po 8 minutách v obou zápasech. Ale gól Havlíčkova Brodu. Ten přišel trochu z nenadání, ale podstatný bude teď stav na tabuli. Ten bude 0-1. Petr Kuchta, hostující útočník, dostal parádní přihrávku. S tím, jak překonat Marka Pexu, si nedělal moc starostí, prostě to napálil do levého horního rohu a bylo vymalováno. Čas 8:56, stav 0-1. Celkem studená sprcha pro Šumperk, který dobře začal tohle utkání. Ale opět platilo pravidlo, nedáš, dostaneš. Ta křižná přihrávka přidal, to hnedka vyzkoušel o betony Marka Pexy. Vachutka dostal kotouč do středního pásma, ale tam nebyl nikdo z jeho spoluhráčů. Teď může napravit Kabelka. Chystal se na střelu, ale nakonec zvážil ještě přihrávku a tohle nahození. Jaroše skončilo pouze v lapačce Martina Altrichtera.
Měl Spratek navazování v útočném pásmu. Kotouč je někde mezi průslemy obou hráčů. Nakonec se dostává až do obraného pásma Šumperka, tam je Petr Gevize. To bude zakázané uvolnění. Havlíčku v Brod tak otevřel skóre 30. kola východní skupiny. Deset minut první třetiny je za námi. Stav 0-1. Haloda. No, nahození zřejmě bylo tečováno, podstatné ale, že skončilo v lapačce Martina Altrichtera. Antonov vybojoval vazování Krejčiřík. Tohle byla výborná přihrávka Vojty Krejčiříka. Vlado Antonov se s tím ale nedokázal popasovat nějak dobře, netrefil vůbec ani branku, ten Kotouč se před hokejkou trochu postavil a s tím asi ruský útočník nepočítal. Tentokrát Pokorný, úspěšný navazování. Konec je u Kotouče, hledá někoho ze spoluhráčů, je teď těsně napadán Cachnínem. No, teď může být Marek Haloda rád, že ten Kotouč neprošel rychleji na hokejku u Havlíčko-Brodských. Šli by do přečíslení minimálně 3-1. Jeden protiútok Brodských už jsme dneska viděli a nedopadl pro domácí Šumperk nijak dobře. Akce hostujícího týmu Ludvík, ale trefil pouze Brusla Sedláka. Na ledě se povaluje rukavice i hokejka. Uvidíme, zda tam za chvíli někdo přidá ještě kus své výstroje. Tady až Jaroš a jeho nahození na Martina Altrichtera si hostující brankář pohlídal. Jan Milfajt vyhrál vazování, hraje proti svému bývalému klubu a teď měl možnost prostřelit svého kolegu, ex-kolegu. Teď Draci tlačí hostující celek. No, jako bych to zakřikl, teď pozor směrem dozadu. Ale dobrý zákrok Marka Peksy, ten musel vystrčit své rameno. Je vize. Ale Milfajt udělal chybu. Byla možnost pro třetinu, ten se teď setl s Markem Peksou. Vypadalo to ale na žádný úmysl ani z jedné strany. Nahození Petra Gevizeho nepochopil asi nikdo ze spoluhráčů, všichni odjeli střídat a tak Havlíčko-Brodští jsou u Kotouče. Méně opět dobrá práce domácích hráčů a je to 1-1. Tak tohle byla paráda za brankou Martina Altrichtera. Daniel Spratek tam na poslední chvíli vybojoval Kotouč a
Vypadá to na Marka Aluru, který srovnává na 1-1 z pozice beka šumperského celku. Čas 12.40. Tohle je ten největší rozdíl v domácích zápasech Šumperka. Sem skoro žádný tým nepřijede tlačit. Přijede strávit většinu času v útočném pásmu. Většinou jsou právě draci, kteří mají v zápase navrch. Brodští ještě něco konzultují s rozhodčími, ale myslím, že ten gól byl naprosto regulérní. Asi se jednalo o ten souboj Daniela Spratka s jedním z hostujících hráčů za brankou Martina Altrichtera. Jsme ale neviděli úplně zblízka, tak nemůžeme posoudit. No a zápas nám začíná od nuly. Bude Krejčeřík. Tady už ne. Trtil. Vidíme, co teď vymyslí Miller. Nakonec toho byla střela. Michal Horký se k ní dostal z prostoru mezi kruží. Martin Altrichter v brance Havlíčkova Brodu, ale měl otevřený výhled a tak neměl problém s tím si poradit s touhle střelou. Zkusil to sám. Oni ale rozhodčí přerušili hru pro vysokou hůl. Vypadá to, že si půjde na 2 minuty. Za tento přestupek sednout Daniel Vachutka. Šest minut a 6 sekund před sirénou a koncem první třetiny. Tak Havlíčkův Brod bude mít možnost 2minutové početní výhody. No ale první vyhození hráčů. Je ale pozor na tyhle odskoky od šumperského brankáře. Marek Peksa si úplně nepohlídal ten kotouč, když to nahození z hole hostujícího útočníka přišlo tak trochu náhodně. Marek Peksa ale ukázal odvážnost a potom puku skočil po hlavě, takže se hostující útočník nedostal ani k dorážce. Špichal. Třetina. Pospíchal. Jeho nahození pouze do Milfajta. Třetina. Drží útočné pásmo, ale není k vidění žádná pohledná kombinace. Teď si Tomáš Sedlák trochu zavařil situaci, ne, byl to Tadeáš Jaroš, který navedl kotouč před branku Marka Peksy a pak to nevypadalo vůbec dobře. Dál Mikeš, další nahození, ale Marek Peksa byl připravený.
nakonec vyhození Jaroše až za branku Martina Altry, která ten teď zhlédl výsledkovou tabuli, zjistil, že už hostům nezbývá příliš času z početní výhody. A tudíž odpočinku právě pro hostujícího brankáře. Navíc přichází další vyhození, za kterým ještě spěchá Vladimír Antonov. 20 sekund do konce oslabení Šumperka. Zřejmě poslední útok v početní výhodě od hostujícího celku. Kořišek, Cachtín. Kuchta. Cachtín, Kořišek. Další střela. Kuchta se tam chystal na dorážku, ale druhou branku v dnešním zápase nevstřelil. Teď dokonce Bachůvka číhal na útočné modré po příjezdu z trestné lavice, ale k němu nedoputoval. Šumperk v plném počtu, stav stále 1-1. Dobrá práce Adama Šojtra. Sedlák. Miller nabral rychlost, ale vzal si na sebe moc velké sousto. Díla výborně. Našel Horkého. Kotouč na lavičce na Uličkova Brodu. 3 minuty a 2 sekundy. Do konce prvního dějství, stav 1-1. Po brankách Kuchty a Halody. Mezitím se dostala do vedení Kopřivnice. Zásluhou Miroslava Marka. Kolem ze 17. minuty, takže tam je stav 1-0. Opava Hodonín stále 0-0. Záčovo nahození pouze do brusle jednoho z beků hostujícího celku. Další přerušení. Berk ale na rozdíl od hostů může vystřídat. Posílá elitní formaci v čele s Janem Milfajtem, Danielem Vachutkou nebo Tadeášem Jarošem. Teď ale právě Jaroš musí spěchat dozadu. Tu práci zaskočil Petr Gevize. Kabelka, Jaroš, hráči se horko těžko dostávají do útočného pásma přes souboje 1-1. Havlíčko-Bročtí jsou na dnešní utkání dobře fyzicky připraveni. Hráči tak musí ukázat to, v čem jsou asi nejsilnější, pokud se hraje proti nějakému lepšímu soupeři. Hráči tak potřebují hrát co nejlepší hru a co nejvíce kombinovat. Sedlák najel si na nahození, to ale stečoval jeden z hostujících obránců. Mezitím se nám rozběhly poslední 2 minuty první třetiny. Antonov. Sedlák se mu nabízel u mantinelu, nakonec dostal kotouč. Ale z jeho hole skončil pouze Juhavloč Kovrovický, teď až v obraném pásmu Šumperka za cenu zakázané uvolnění. I minutu a půl před koncem první třetiny se tak Šumperk bude držet
útočném pásmu, kde proběhne vázování a v této dovednostní hře velmi silný Jan Milfajt. Milfajt má hodně prostoru na levé straně, na jiždějícího Bachutku nakonec. Ta přihrávka přišla na Jaroše. Ale tohle už Šumperk v útočném pásmu neudrží. Jan Milfajt, Daniel Bachutka. Kotouč. Ochranné síti. Právě Jan Milfajt v Havlíčkově Brodě strávil pár sezon a v Borově se mu velmi dařilo, především v té poslední 18-19, kdy za 44 utkání nazbíral 63 bodů. Ten rok si zahrál i jedno utkání v Třebíči, to se mu Borově ale nevyvedlo. A teď válí v Šumperku. 42 bodů ho drží na druhém místě v kanadském bodování, jak celé východní skupiny, tak i v týmu Draků. Teď ale pozor na Mikeše! Ten ale přepálil Peksovu branku. Haloda si s ním poradil. Daniel Hroch má trochu prostoru, zároveň ale stejně rychlého soupeře. Ještě 20 sekund má Šumperk možnost asi na poslední střelu této třetiny, ale asi ani ta nepřijde, protože Bročtí rozježdou poslední útočnou akci. Pokorný touhle přihrávkou o mantinel na Marka Haloru ukončil první dějství. V tom jsme mohli vidět dvě branky. Jednu z hole hostujícího Kuchty, jednu z hokejky domácího Halody. A tak je stav po 20 minutách 1-1. Se budeme těšit za nějakých 15 minut.
Hlásíme se zpět ze šumperské Škoda Arény, kde sledujeme utkání šumperských draků proti hostujícímu BK Havlíčkovým Brodu. Rebelové se v dnešní první třetině dostali do vedení zásluhou Kuchty. Následně ale Marek Haloda našel volný kotouč a srovnal na 1-1, proto po 20 minutách je stav vyrovnaný. Utkání tak začíná od znova, akorát bez 20 minut. Vidíme, co nám hokejisté obou celku předvedou v prostřední části. Jak už jsem zmiňoval, Šumperk má 17-bodový náskok na právě druhý Havlíčkův Brod. Dnes ho maximálně mohou navýšit. Ono i v případě prohry 14-bodový náskok je parádní. Ale Milfaj, draci začínají druhou třetinu brankou na 2-1 a z vole koho jiného než nejlepšího střelce Šumperka Daniela Vachunský, ten si opět našel ten volný prostor a to místo, kam zapadl kotouč po sedlákově nahození. Backendem prostřelil Martina Altrichtera. Čas 20:41, stav 2-1 pro domácí Šumperk. Mezitím odstartovalo utkání v Nové Myčině, které hostí Valašské Meziříči. Valmez už vede po 9 minutách 1-0. Žďár nad Sázavou v Kopřivnici dokázal vyrovnat na 1-1, kde probíhá 23. minuta. A Šumperk jede 2-1. Havlíčkův Brod ale v první třetině ukázal svoji sílu, hlavně z breakových situací. Takže tento gól určitě neřeší další průběh utkání, a to hlavně po této chybě Daniela Kabelky, po které měl šanci Richard Cachnín. No ale draci přežili a Gevize teď mohl do útočného pásma. Luboš Voříšek zastavil jeho akci. Opět Luboš Voříšek, teď ten kotouč nemohl ani jeden z hráčů najít pořádně. Nakonec se dostává k Petru Gevizemu. Ten si udělal prostor svým mohutým tělem. Stující brankář se musel obracet ve své svatyni. Záč. Toho nahození skončí na zakázaném uvolnění. No, škoda, že se teď ta hra přerušila zbytečným zakázaným uvolněním. Draci ty první dvě minuty druhé třetiny mají navrch a každé přerušení hry tohle může zhatit aspoň o trochu. Voříšek. Ale čistý souboj, po kterém nakonec to přečíslení nevyjde. A to proto, že se Dominik Pokorný nedohodl s Vojtěchem Krejčiříkem a oba dva měli k tomu kotouči celkem daleko. Navíc hostující hráč, který byl naražen na mantinel, právě po souboji s Danielem Hrokem zůstává ležet na zemi. A to bude v pořádku, když za ním spěchá lékař, ale nevypadalo to na nějak závažný souboj, i když Daniel Roch tam vletěl ostře, vše bylo v rámci pravidel, ale hostujícího beka to určitě bolelo. Miroslav Třetina, co by kapitán hostujícího celku, teď reklamuje faul a
Otvírají se dvířka šumperské trestné lavice. Vypadá to, že rozhodčí si asi rozmysleli verdikt. A budou to 2 minuty pro jednoho ze šumperských. Teď sám Martin Janeček na lavičce Draků konzultuje s rozhodčím tu předešlou akci, po které už stojí na nohách. Vypadá to na Jiřího Benáka, obránce Havlíčkobrodských. Jakub Miller už pádí na trestnou lavici. Martin Janeček lehce roznícen tohle situaci. Čas 22:26, vyloučen hráč šumperka číslo 10, Dominik Pokorný, 2 minuty po zpětní kotový osobní trest zásah do oblasti hlavy na krku. 2 minutový trest aplikává hráč číslo 51. Tak sudí nejprve nechali tu akci hrát a poté vyloučili Dominika Pokorného na 2+10. Minutový trest za něho právě odpíká Jakub Miller. Dominik Pokorný si nás posedí na lavici o trochu déle. A teď už hosté v útočném pásmu Semrádova o nahození nad branku Marka Peksy. Gež. Hosté se snaží kombinovat a Semrád vyslal další přízemní dělovku. Třetina, ten už nenašel spoluhráče. A tak Jan Milfajt mohl v klidu vyhodit až Martinu Altrichterovi. Puchta. Nahození pouze Danielu Kabelkovi. Ten si s tím poradil. Ale kotouč se nedostane ze šumperského pásma. Máme další souboje u mantinelů, které mohou být klíčové pro vývoj situace. To souboje vyšly vítězně Havlíčkobrodští a mohou dál kombinovat. A tady má šanci Daniel Vachutka. Gevize mu najíždí, znovu Vachutka. Teď to bylo celkem dobře zahrané. Daniel Spratek už možná mohl zkusit střelu na bránu a to chtěl ještě trochu dopilovat. Nicméně Šumper už je v plném počtu. Miller odjel na střídačku. Draci tak mohou začít opět tu svou hru, pokračovat v té své hře, kterou začali na začátku druhého dějství. Tím se to ale moc nedaří, hosté drží kotouč za brankou Marka Peksy až do této chvíle. Vhodná přihrávka, Sedlák má hodně prostoru a tohle bude za 2 minuty pro hostujícího Holendu. Jasné hákování nebo podseknutí Tomáše Sedláka. Holenda si půjde sednout na 2 minuty, to je jisté. Šumperk i přesto, že má jednoho hráče na trestné lavici, si zahraje přesilovou hru první v dnešním utkání. Navíc Šumperk začne v útočném pásmu s elitní formací na ledě. Vojtěch Holenda. 2 minuty za hákování a Vachutka u kotouče. Ten si teď neporozuměl s Drtilem a trochu si odfoukl, když viděl kotouč ve středním pásmu.
White, ten hraje ve velkém tempu. Pachutka. White stále, ale nepřichází na nějakou střelu. Vidíme, co teď Sedlák. White. Tomáš Drtil už se na to nemohl dívat a tak zkusil vypálit, no nepovedlo se to úplně podle jeho představ. Fight. Tohle vypadalo nadějně, škoda, že to přes Sedláka neprošlo až Pachutkovi, by si mohl připsat druhou branku dnešní utkání. Další nepovedená střela Jana Milfajta. David Vala vyhodil kotouč. Šuperku zbývá něco málo pod půl minuty přesilové hry. Daniel Hrok si pohrává s obránci Havlíčkova Brodu. Nakonec musel hodně zabojovat, aby ten kotouč udržel v útočném pásmu. Kabelka, Kabelková střela. Altrichter musel být připraven. Kabelka, znovu nahození, Kofroň! Obrovská šance, ale vynikající Martin Altrichter v brance Havlíčkova Brodu. Ten teď vytáhl zákrok zápasu. A nevím, zda to teď kamera zabrala, ale ty slova Adama Kofroně byly do. Ono to na jednu stranu stačilo poslat trochu víc nahoru a byl by z toho jasný gól, ale na druhou stranu ten zákrok Martina Altrichtera byl opravdu skvostný. Havlíčku Brod v plném počtu, Šumperk ale drží ještě útočné pásmo. Teď se Krejčířík lehce nedohodl s Antonovem a musel se začít posouvat. Antonov na zemi, sudí, ale zůstávají klidní. Krejčířík zkusil to nahodit před branku hostujícího brankáře. To už nakonec skončil na zadní síti branky a následně až na střídačce šumperských hokejistů. Jak už jsme se bavili o Janu Milfajtovi, který právě přestoupil z Havlíčkova Brodu a odehrává zde první sezónu. Bo Šumperku už toho pár odehrál, ale teď v té nové éře první sezónu. V modrožlutém dresu odehrává Jan Milfajt. Nesetkal se s úplně pozitivními reakcemi od havlíčkobrodských fanoušků a tak už od začátku se snaží sobem potrestat v rámci dobrého svého vlastního výkonu. Miller měl v souboji trochu navíc, ale nakonec to skončilo povalením Davida Vali, což sudí posoudili jako nedovolené, takže Havlíčku Brod si zahraje další přesilovou hru. Jakub Miller je tak trochu smolař prvních 10 minut druhé třetiny. Moc si v té druhé části zatím nezahrál. Nejprve seděl 2 minuty za Dominika Pokorného a teď si k němu přisedá opět, ale už za své fauly. Víme, že Šumperk si dokáže vytvořit pěkné útočné příležitosti v oslabení. Jaroš. Parádní způsob, jak podržet první půl minutu oslabení. Teď předvedli domácí draci. A další vyhození, tentokrát od Tomáše Sedláka. Lukáš
nechal, najel si do dobré pozice a bude to další faul a teď dokonce to vypadá na faul Marka Peksy. Ne. Podle nahánění jednoho z hostujících hráčů hlavního rozhodčího to vypadá, že si půjde sednout Havlíčko Brodský a tohle si určitě zaslouží i nějaký osobní trest. Vidím teď přesně, kdo by to měl být, ale je to Mikeš, který usedá na trestnou lavici. Luboš Voříšek ještě reklamuje, že co se teď událo v posledních sekundách. Dvě minuty za nedovolené bránění dostává Roman Mikeš. Je docela ku podivu, že od rozhodčích zůstalo bez povšimnutí, zůstala bez povšimnutí ta dohra Romana Mikeše, který jel po hlavním rozhodčím, jako by ho chtěl vyvést ze stadionu. Nějakou minutu, teď uvidíme hru 4-4. Poté Šumperk bude mít chvíličku početní výhody. Tady je nadějné přečíslení a je to 3-1, parádní akce, kterou rozjel Vladimír Antonov a sám ji zakončil. Paspa pro oči, dámy a pánové. Tohle mělo atributy extraligové. Tohle akci se hráli šumperští parádně a Vladimír Antonov zvýšil na 3-1. Velkou zásluhu na to měli Vojtěch Krejčíři, který tu zpětnou přihrávku na Antova poslal parádním způsobem. Je vidět, že ty zkušenosti z první ligy Vojtěch Krejčíři má, a ne malé. Marek Peksa opět takovým akrobatickým zákrokem. Stav 3-1 a Šumperk ještě čeká na asi 50 sekundovou přesilovou hru. Ta začne právě nyní. Sedlák ale teď musí dávat pozor a Kuchta si počínal celkem tvrdě v tomhle souboji. Nám utkání prolnulo do jeho druhé poloviny. Tady bude Tadeáš Jaroš, Daniel Vachutka, Drtil, Sedlák, zpátky na Vachutku. Vachutka teď bude muset něco vymyslet a tohle bylo vynikající až na ten zákrok Martina Aldrichtera. Pro šumperské samozřejmě úplně vynikající nebyl. Nicméně Martin Aldrichter předvedl, proč je jedničkou Havlíčkově Brodě. Dnes už minimálně po třetí předvedl své umění. Lákovo nahození do rukavice Martina Aldrichtera. Silová hra Šumperka už je skoro za námi, zbývá z ní nějakých 6 sekund. Co je ale důležité, že Šumperk dokázal navýšit skóre už na 3-1 a věřím, že tu druhou třetinu už dohraje v poměrném klidu. Nicméně, pokud si pamatujeme
poslední domácí utkání. V tom také draci vedli na začátku třetí třetiny už od branky. Teď ale vedou o tři, protože Michal Horký se prosazuje v čase 31-21. Zvyšuje na 4-1. Gól takřka z ničeho nic. Nicméně na tabuli u domácích svítí čtverka. Výborný vstup Šumperka do druhé poloviny utkání a celkově ta třetí třetina byla povedená. Hostující trenér na to nemůže reagovat jinak než oddechovým časem. A už můžeme vidět změnu v brankovišti Havlíčkova Brodu. Martina Altrichtera vystřídá Martin Holík. Martin Altrichter, nepřišlo by mi, že některý z těch šumperských gólů by byl úplně na jeho vrub. Nicméně inkasovat 4 branky za půlku zápasu určitě naloví sebevědomí každého brankáře a tak trenér hostujícího celku usoudil, že bude nejlepší pro jeho výměnu. Víme, jak Martin Holík bude čelit šumperským střelám a zda se Havlíčkovo Brodští ještě pokusí nějak zvrátit stav utkání. Martin Holík teď má hned první práci a poradil si s ní na jedničku. Dokonce tak rozjel útok svého celku. Ludvík ale rychle ztratil kotouč. Teď hostům nezbývá nic jiného, než se pořádně zapřít a zkusit minimálně do konce prostřední části snížit stav. A tak se bude muset mít hlavně na pozoru Marek Peksa. Ten dnes mnoho práce neměl. Z první velké šance Brodu inkasoval, ale předvedl také pár dobrých zákroků. Tomu ale sjel kotouč. No, Gevize si pohrává s obranou Havlíčkova Brodu. Jako by tam měl nějaké červené kužely, no ono to jsou hráči. Teď špatné střídání Havlíčkobrodských. Podobně špatné, jak přihrávka Daniela Kabelky. Tohle bude na 2 minuty. Kapitán Petr Gevize podržel Miroslava Třetinu v souboji dvou hlav, dvou kapitánů svých mužstev. Z toho vyšel vítězně ten hostující, protože donutil domácího si na 2 minuty sednout. Jak jsem o tom mluvil, Marek Peksa teď bude mít práce na hlavu. Kdyby Havlíčkobrodští alespoň snížili stav, tak by se trochu dostali do utkání, hlavně do té druhé třetiny, které úplně odpadly. Spíchal. Semrádovo nahození a tohle bylo dobře sehráno, přidal hokejku, ale gól nepřidal. Semrád, další nahození, Marek Peksa připravený. Semrád. Tohle od hostujícího beka nebylo vůbec dobré. Tak se poprvé za přesilovou hru Havlíčkova Brodu kotouč dostal do jeho obraného pásma. Byl fajn. A další vyhození. Bude
bude navíc první Vojtěch Krejčířík, Cachnín. Ještě se to nepodařilo. Ani Luboš Hoříšek teď nemá úplně lehkou práci v tom útočném pásmu, jak je asi zvyklý. Hráči dnes na něj tolik nespoléhají. Nejde na něj tolik kotoučů jako obvykle. Navíc je dobře hlídaný šuperskými beky. A tohle bylo dobré od Daniela Spratka a je to 5-1. Jak to rozjel, tak to zakončil. Petr Gevize mu pomohl při návratu z trestné lavice. Nakonec ale při snaze o střelu mezi betony Martina Holika podklouzl a potom se dostal zpět Danielu Spratkovi. Ten zvýšil na 5-1, takže i Martin Holík, brance Havlíčkova Brodu, nezůstal na nule dlouho. Čas 34:53. Celkem překvapivý stav po první třetině, kdy byl stav vyrovnaný 1-1. Hra také celkem vyrovnaná. Nyní ale Havlíčkův Brod zaostává o 4 branky. Šumperk má tak nejlepší možným způsobem nakročeno k odskoku už o 20 bodů právě na druhý Havlíčkův Brod. Ten dnes zůstane na druhé příčce i přes prohru. Zakázané uvolnění. 4 minuty a 37 sekund zbývá do konce druhé části. Šumperk vede nad Havlíčkovým Brodem 5-1. Kopřivnice, která hostí Žďár nad Sázavou, hraje 1-1 v 38. minutě. Opava po 40 minutách vede nad Hodonínem 1-0 a to pro Havlíčkův Brod znamená jediné. To, že právě slezský klub by se na Havlíčkův Brod dotáhl už na rozdíl 4 bodů. To Opava má jeden zápas k dobru. Havlíčkův Brod měl dobře rozehranou sezónu, nakonec se ale musí bát o to, aby nehrál čtvrtfinále playoff a nemusel tak přejít ještě přes jednoho soupeře. Když těch zápasů, jak už jsem říkal, zbývá do konce základní části ještě dost. Zelení 3-2, uvidíme, jak se s tím Mikeš poradí. Antonov. Najíždí mu Krejčířík, tahle spolupráce už dneska jednu branku zavinila. Antonov se stále pere, ten kotouč nechal spoluhráče vystřídat. Dělal to tak nejlíp, jak mohl za stavu 5-1. Tomáš Sedlák teď vjel do útočného pásma, ale zdálo se mi, že už všichni jeho spoluhráči z něj vyjeli. Tak bych řekl, že pokud ne, tak by to mělo být vyhodnoceno jako úmyslný offside a hra se přesunout do obraného pásma Šumperka. Ale nevyvracejme rozhodnutí rozhodčích. Budou to 2 minuty, ale pro koho? Vypadá to na 2 minuty zasekání pro
hostující mužstvo. Tohle se Havlíčku Brodským vůbec nehodí. Ale jsou otevřeny i dvířka šuperské trestné lavice. Ty se hnedka zavřely. 3 minuty a 2 sekundy do konce prostřední části, tak Šuper bude mít ještě navíc možnost početní výhody. Na 2 minuty zasekání si totiž bude sednout do bránce Matěj Krejčí. No, navýšit stav už na 6-1, to by bylo pro Rebely hodně kruté. No, už tak dostat 4 branky v 1/3 nechce asi žádný celek. Když samozřejmě nevstřelí ani jednu. Přes obětavý zákrok Daniela Vachutky na modré čáře ten kotouč přešel do středního pásma. Vachutka. Sedlák na Jaroše, Jaroš na Milfajta. Sedlák už si může dovolit i takové fintičky. Fajt. Další nahození Tomáše Drtila. Přesto kotouč dostává na šuperských holích. Milfajt. Jaroš. Pokoušel se najít Daniela Vachutku, ale nedovolili mu to nohy jednoho z bránících hráčů. Jaroš. Drtil. Milfajt. Brodští teď dobře dostupují šuperské útočníky, ale to jim nepomohlo k tomu, aby pokračovala drtivá dračí druhá třetina. Tak tohle po té úvodní části asi nečekal tady na stadionu v Šuperku nikdo. Čas 58:27, stav 6-1. Tomáš Drtil propálil vše, co mu stálo v cestě. Ani jeden z brankařů hostujícího celku asi nebude na tohle utkání vzpomínat dobře. Kofroň. Výborná přihrávka, tohle byla velká šance. Asi největší šance pro Petra Kuchtu v dnešním zápase. Ten už jeden gól střelil, ale druhý nepřidal ani z téhle tutové šance. Jel na Marka Pexu úplně osamocený. No a tak trochu završil tu smolnou druhou třetinu pro hostující celek. Kotouč nechal chvíli za sebou, ale už ho má zpátky na hokejce. Řezáč. Miller. 20 sekund do konce druhé třetiny. Šutr. Jeho střela. Kotouču mantinelu, tohle už asi draci nestihnou. Nicméně určitě jim to nevadí, ještě jedna střela přišla od Jakuba Řezáče. Nicméně, drtivá třetina šumperských hokejistů přinesla 5 střelených branek, ani jednu inkasovanou a stav po 40 minutách v zápase Šumperka s Havlíčkovým Brodem je tak 6-1. Uvidíme se za nějakých 15 minut. A uvidíme, zda
ty budou jen nějakou formalitou tohoto zápasu, anebo se ještě hosté budou snažit něco se zápasem udělat.
hlásíme se zpět ze šumperské Škoda Arény, kde nám pomalu začíná třetí třetina utkání 30. kola druhé hokejové ligy východní skupiny mezi domácími Draky Šumperk a hostujícími Rebely z Havlíčkova Brodu. Stav po 40 minutách je podobně rozdílný jako body v tabulce. Šumperk vede rozdílem třídy 6-1, a to především po vynikajícím výkonu ve druhé třetině. Tam Drakům padlo do branky Havlíčkobrodských téměř všechno. Dokonce Draci přiměli trenéra hostujícího celku, aby vyměnil brankáře. Martin šel za Martina a dostal další dvě branky. Je vidět, že to úplně tak brankářem nebylo. Ty chyby v obraně Havlíčkova Brodu byly obrovské a jak už jsem říkal, Šumperku tam spadlo takřka vše. Mohli jsme vidět tak úplně rozdílné třetiny. V té první Šumperk měl navrch. Spadl jim tam ale pouze jeden, tak docela náhodný gól. Navíc jeden Draci inkasovali. V té druhé třetině ze začátku nebyli Draci až tak dominantním týmem, jako v té první třetině. Přesto dokázali střelit o 4 branky víc. Navíc žádnou nedostat, tak stav na tabuli svítí 6-1. Tuhle třetí třetinu už budou chtít Draci dohrát s klidem a uvidíme, zda se budou snažit přidat ještě další branku. Nyní je to na Havlíčkobrodských, aby se pokusili snížit rychle dvěmi až třemi brankami. Pak by se dalo o něčem uvažovat, ale ten rozdíl 5 gólů je opravdu velký. A nevím, co by se muselo stát, aby dnes Marek Peksa v rámce Šumperka inkasoval dalších 5 branek. Právě i Daniel Spratek, který teď spěchal do obraného pásma za kotoučem, střelil jednu branku v té druhé třetině. Podívejme, další šance Šumperka, tentokrát Daniel Hroch tam se snažil ukličkovat stojícího brankáře. A jestli mě zrak nemýlí, tak do brány Havlíčkova Brodu se na třetí třetinu vrátil zpět Martin Altrichter, ten, který chytal od začátku utkání, dostal 4 branky a nahradil ho Martin Holík. Ten ale inkasoval další 2 branky na vrub Havlíčkobrodských a vypadá to, že mi nějakému zdravotní dispozici nenastoupil do třetí třetiny. Tentokrát si Martin Altrichter připsal úspěšný zákrok, podržel kotouč ve své výstroji. Nicméně i v těch prvních 2 minutách třetí třetiny Draci jsou lepším týmem. Ten herní projev je podobný jako na konci druhé třetiny a Havlíčkobrodští se nechytit. Tady to můžeme vidět názorně. Souboje ve středním pásmu. Kombinace, prostě v ničem dnes Havlíčkobrodští nejsou lepší. Jsem rád. Zkoušel najít kapitána Miroslava Třetinu, ten sice je u kotouče, ale úplně jinde, než by asi být chtěl. Ale pozor. No
No je vidět, že hosty trápí úplně všechno od zpracování po bruslení. I Havlíčkobrodští už by se asi nejraději viděli v autobuse cestou dom a s rozmýšlením k dalšímu utkání. Navíc může zahrozit Vachutka. A Tadáš Jaroš si vymodlil dvouminutovou přesilovou hru pro svůj celek. Zasekání si půjde na dvě minuty sednout Petr Kuchta, autor zatím jediné branky hostujícího celku. A v čase 43:11. Tak Šumperk má další výhodu početní. Kabelka. Krok. Devize. A Martin Altrichter. Další kombinaci Šumperka s Pratkovo nahození. Znovu Daniel Spratek. Gevize. Horná otočka. Gevize si dělá prostor. Nakonec přišlo i jeho nahození, ale to lapil Martin Altrichter. Ten přišel do třetí třetiny s rozhodně asi lepší formou než těch prvních dvou. Mezitím Žďár nad Sázavou otočil utkání v Kopřivnici a vede po 46 minutách 2-1. Opava vede 2-1 nad Hodonínem doma. A Nový Jičín otočil utkání s Valašským Meziříčím a vede 3-2. Mimochodem i zásluhou Jakuba Lehečky, který odehrál minulou sezónu ještě tady v šumperském dresu. Sekund ještě zbývá do konce oslabení Havlíčkova Brodu. Fight. Sedlák. Znovu Jan Milfajt, ale tomu se nepovedla přihrávka na Tomáše Drtila. Přichází vyhození. Navíc za kotoučem do útočném pásmu spěchá Miloslav Třetina. Pamutka. Hosté v plném počtu. Ale tohle bude zakázané uvolnění. No rozhodně Šumperk odehrál nejhorší přesilovou hru v dnešním utkání. Nicméně určitě je to zapříčiněno i tím takřka rozhodnutým stavem 6-1. Nicméně mi přišlo, že na začátku třetí třetiny při plném počtu hráčů v poli hrál Šumperk lépe než při té přesilové hře, což je trochu paradox. Teď už ale opět hra 5-5, takže asi můžeme být klidní. Krejčiřík hledal Marka Haloru, ten si ale druhou bránku v dnešním utkání nepřipsal. Antonov nabral rychlost, jeho backhand. Pouze do připravených betonů Martina Altrichtera. Ten
se vrátil a už po 5,5 minutách hry pochytal velké množství kotoučů. Havlíčku Brod se opravdu zatím v té třetí třetině nezmohl na nic. Vypadá to tak na klidné dohrání zápasu a na to, že Šumperk by měl odskočit na rozdíl 20 bodů. Další střela Michala Horkého. Zač. Už hosté a tady to vypadá hodně nadějně, Holenda, ale výborný Marek Peksa na dvakrát. No dnes i ten rozdíl na brankářských postech je markantní, protože Marek Peksa, i když neměl toho moc na práci, tak co mu stálo v cestě pochytal. No vám asi řekne každý brankář, že je těžší zápas, ve kterém musíte předvíst pouze pár dobrých zákroků, než když jste celý utkání pod tlakem a těch kotoučů na vás jde více. Cachní neudržel kotouč v útočném pásmu a tak je tu možnost pro Daniela Spratka, jeho střela. Vilema to vypadalo, že se dostala za záda Altritra, ale nakonec je kotouč stále ve hře, je vize. Další možnost na rychlý break, 2-1, tady je Miroslav Třetina, podívejme se. Co si i za stavu 1-6 v neprospěch jeho celku dovolil za fintu. Ale Marek Peksa ukázal, kdo je tady vítězem. Byl fight. Ostům už ty kotouče utíkají z hokejek. Můžeme vidět, Šumperk si takřka v útočném pásmu dělá, co chce. Může si i dovolit ztratit kotouč, protože ví, že ho za chvíli získá. Machutka. Díl. A další úspěšný zákrok Martina Altrichtera. Daniel Machutka mohl přidat od svého repertoáru další branku, další kanadský bod. To se mu ale nepovedlo. Určitě ho to mrzí, ale ne natolik. Dnes už Daniel Machutka dva body na svém kontě má, takže i tu zápasovou bilanci má nějak splněnou. Já se ještě pokoušel dorážet na Marka Peksu. To už ale skončilo Jakuba Řezáče. Antonov už nabírá rychlost, Pokorný. Antonov tam je v lehkém držení. Loda, znovu Antonov. Je skutečné, jak se tento dokáže pohybovat po celé šíři kluziště. Záčovo nahození mezi nohy Krejčiříka, ale už ne mezi betony Martina Altrichtera. A Loda tak musí začít další útočnou akci z obraného pásma. Kabelka. Horký. Ale nebude zakázané uvolnění, šutr. Gevize, Gevizovo nahození. A opět kotouč pro šumperské draky, Jakub Miller. Cip dnes moc nezahrál, spíš
spíše seděl na trestné lavici, ale teď má prostor. Horký ukázal své zkušenosti. Hráč, který přišel z Moravských Budějovic po vyřazení v posledním play-off. A udělal asi dobře, protože teď Moravské Budějovice trápí a obklopují poslední příčku tabulky s pouze 12 získanými body a na play-off už to určitě nevypadá. Takže jak říkám, zápasu je hodně. Nicméně právě Moravským Budějovicím odešlo hodně těch klíčových hráčů, kteří dostali Moravské Budějovice až do samotného superfinále. Ledna v sobotu bude další domácí utkání zde v šumperské Škoda aréně. Draci přivítají Valašské Meziříčí a uvidíme, zda i v tom zápase potvrdí formu domácím stadionu. Teď Marek Peksa se trochu diví směrem k hlavnímu rozhodčímu, který přerušil utkání, protože i hned jakmile chytil Kotouš do lapačky, tak se snažil vyjet a vyhodit Kotouš na některého ze spoluhráčů. Ono by asi založil celkem nadějný protiútok, protože většina hostujících hráčů byla někde za brankovou čárou. Teď Marek Peksa musel čelit další střele Petra Kuchty. Další nahození. Třetina spěchá za Kotoučem. Holenda. Ale pouze Janu Milfajtovi, ten si pohrál se svými bývalými spoluhráči a založil útok Superka. No, Miroslav Třetina nám teď předvedl trochu ze svého umu. A 30 sekund do konce základní hrací doby. Šumper Havlíčku Brod 6-1. Horonín vyrovnal Opavě na 2-2. Nový Jičín naopak navýšil své vedení na 3-2, na 4-2 Valašský Meziříčí. Ale přidal, spěchal za Kotoučem, nabral obrovskou rychlost. Semrád má problémy s dotírajícím Adamem Kofroněm. Dokonce přicházejí přihrávky i na Marka Peksu. Je ale hostující brankář ve své svatyni, takže se asi nedočkáme čeho podobného, jako předvedl Pekarine v brance Nešvilu, který dal gól přes celé hřiště. Pozor na Cachnina, ale výborně ho odzbrojil Vladimír Antonov. Zaháč. Krejčířík prostrčil Kotouč do útočného pásma, aby mohl v klidu vystřídat společně s
spoluhráči v jeho formaci. Teď ale musí dávat pozor na Holendu. Na stadionu Šumperku už se zpívá oslavný chorál. Asi nikdo nepočítá s ničím jiným než se třemi body pro domácí Šumperk. Šojtr. Horký. Zpátky na Šojtra, obrovská šance, asi tyč. Zastavila kotouč v cestě za záda Martina Artrichta. A tady pozor na protiútok, třetina. Ale výborná práce Daniela Kabelky. Vysoká hůl, která dopadla na hostujícího Mikeše, ten se těžce zvedá z ledu. A vidíme tam hodně krve, tak pozor na to. Tak tohle je opravdu nepříjemné. Ještě 5,5 minuty do konce základní hrací doby a vidíme pod Romanem Mikešem velkou kaluž krve. Tak přejme Romanu Mikešovi vše dobré, protože tohle vypadalo opravdu zle. Sice na lavičku došel po svých, ale rám na obličej mu určitě tento souboj zanechá. Daniel Vachutka si půjde sednout, uvidíme, jaký bude trest. Vypadá to na 4 minuty. Sám Daniel Vachutka hned věděl, že ten zákrok nebyl dobrý z jeho strany, přispěchal Mikešovi a chtěl jsem mu pomoci. Dva plus dva za vysokou hůl. Odsedí Daniel Vachutka, 4 minuty šance pro Havličku v Brod alespoň snížit a korigovat stav utkání. Budeme muset chviličku počkat na to další vázování v obraném pásmu Šumperka, až se vyčistí ta kaluž krve z ledu. Kopřivnice mezi tím vyrovnala v domácím utkání se Žďárem nad Sázavou na 2-2. Tak to vypadá, že těch spodních patrech tabulky se nic moc nezmění, až na to, že teda nový Jičín vede nad Valašským Meziříčím. Opava stále hraje smírně s Hodonínem 2-2, to znamená, že i při prohře Havlíčkova Brodu ten rozdíl mezi druhým a třetím týmem bude stále celkem velký, 5 nebo 6 bodů. Ale k dění na ledě, jsem rád, třetina. Na pravé straně další z hráčů červeno-bílých dresech. Jsem rád, má prostor ke střele, ještě předál, tohle bylo vynikající, ale opět se předvedl Marek Pexa. Z toho se drží útočné pásmo.
ale na dlouho přišlo vyhození Adama Kofroně. Marek Peksa zase předvádí akrobatické kousky ve své bráně. Proč nepobaví diváky na stadionu za rozhodlého stavu? Křišek. Zachní na vynikající zákrok Marka Peksy. No tak tohle je opravdu podívaná a pastva pro oči šumperských diváků. Ti havlíčkobrodští už se těchto zákroků Marka Peksy moc neradují. Spíše by něco takového potřebovali i na své straně. Třetina. Vrtil tam, byl jako první, ještě to těžce odnesl jsem rád. Přidal, ale pouze offside. 3 minuty a 18 sekund zbývá do konce základní hrací doby. Stav je takový, s jakým šli oba týmy do poslední periody. Celkem daleko, tak to vše musel vyřešit David Vala. Znovu David Vala, Cachnín má prostor, udělal si ho výbornou kličkou. A Marek Peksa musel předvíst další z dobrých zákroků. Ještě mírné poštupovačky v brankovišti Marka Peksy, který děkuje svým fanouškům za přízeň. Úspěšný navazování. Benák. Křišek. Benákovo nahození, ale stečováno hned Danielem Spratkem, prvním, který mu stál v cestě. A ze 4minutového oslabení už zbývá nějakých 25 sekund. Teď ještě pozor na Cachnína. Benák. Běží poslední 2 minuty třetí třetiny. Buchta. Ten teď přepadl přes holy Tomáše Drtila, ale určitě, i když sudí vyhodnotili tento zákrok za nedovolený, což určitě byl, tak musíme Petru Kuchtovi pogratulovat a popřát hodně štěstí v jeho herecké kariéře. Tomáš Drtil, 2 minuty odráží.
Tomáš Drtil si tak odsedí 2 minuty za podrážení, nějakých 10 sekund ještě bude pokračovat přesilová hra 5-3. Takže Maxima je čas na poslední střelu v této početní výhodě. A podívejme se, protiútok Daniel Vachutka. Tak tohle by byla ještě studenější sprcha pro Havlíčko Brodské, než si uvařili, protože Daniel Vachutka nebyl daleko od druhé branky v utkání. Ani tohle hostům nevyšlo a navíc operátora Petra Gevizeho, který inkasoval úder do obličeje. Patrik přidal. Si půjde sednout na 2 minuty, už si to dosedí do konce zápasu, stejně jako na trestné lavici Šumperka. Tomáš Drtil. Do konce základní hrací doby tak zřejmě uvidíme hru 4-4. Petr Gevize ale tento souboj neodnesl tak těžce, jak před malou chvílí jeho soupeř. Odběhla se nám poslední minuta základní hrací doby, Šumperk vede 6-1, ještě teď bude muset dát pozor na Petra Kuchtu. Ten se teď snaží o hodně tvrdou hru, ale Jakub Řezáč mu to nedaruje. Můžeme vidět, jak se oba dva poštupují. Zamíchal se do toho ještě Tomáš Sedlák, to neustí nic dobrého. Ještě, že už máme 28 sekund do konce. Po dnešním vítězném, teď můžeme říct, že vítězném utkání se Šumperk dostává do vedení už o 20 bodů v tabulce. Náskok na druhý Havlíčku Brod je opravdu obrovský a to vše po 28 odehraných utkáních. Cíl šumperských draků skončit první v tabulce do play-off je tak na velmi dobré cestě. Šumperk poráží Rebely z Havlíčkového Brodu 6-1. Upevňuje si pozici v tabulce. Divákům na šumperském stadionu dopřál výbornou hokejovou podívanou. Hradci tak dnes přejeli svého soupeře na domácím ledě rozdílem třídy. A s tímto se i s vámi rozloučíme, budeme se těšit na další přenos. Se příště ze Škoda Areny, nashledanou.